Nikdy nespouštějte web a reklamu, než zkontrolujete tyhle body, a je jedno, jestli jde o web osobní, firmní anebo e-shop. Připravil jsem totiž několik bodů, které je potřeba zkontrolovat buď právě těsně před spuštěním, anebo hnedka po spuštění. Plus vás nasměřovat, co dál, aby web začal prodávat vaše produkty anebo služby. Tak jdeme na to. Už minule jsem točil video o tom, jaký je obvyklý průběh tvorby webových stránek, někde tady nahoře, na to nechám odkaz zřejmě tady. A tohle je navazující video. Protože většina provozovatelů dává hodně úsilí do vytvoření webu samotného, ale po spuštění úsilí často končí. Spousta provozovatelů si totiž myslí, že tím, že má super barvičky a design, tak nebude stačit zvedat telefony, ale tak to bohužel úplně není. A já neříkám, že design není důležitý, to vůbec ne, byl bych jako designer sám proti sobě. Ale potřebujete být vidět a na to zároveň musí být váš web připravený. Protože pokud nejste zrovna freelancer, který si web zpracoval sám, ale někdo, kdo si nechá od někoho web zpracovat, je dobré si pohlídat pár věcí. Přece jenom weby dneska dělá kdekdo a podle toho to tak bohužel občas vypadá. Redirecty. Mluvil jsem o nich ve svých videích už několikrát, ale tohle je fakt důležitý a často zapomínaný. Totiž pokud jste měli původní web a teď spouštíte nový, tak URL adresy toho původního webu jsou zaindexované ve vyhledávačích. Čili když spustíte nový web, který ty URL adresy má jiné, typicky vyskočí chybová stránka 404, tedy informace o tom, že stránka neexistuje. A aniž bych zacházel do detailu, tak co to pak způsobuje, na to mrkněte na má jiná videa. Potřebujete zkrátka ty staré URL adresy přesměrovat na ty nové. Čili jestli váš webař redirecty udělá nebo ne, jednoduše zjistíte tak, že si vezmete nějakou starou URL adresu a ty po spuštění zkusíte zadat do prohlížeče a počkáte, co se stane. Uvedu vám příklad. Na původním webu máte URL adresu vašedoména.cz/onás a na novém webu máte vašedoména/ospolečnosti. Čili když zadáte tu původní o nás, měla by vám stránka naskočit. A pokud se tak stane, vyřízeno, jděte dál, tenhle bod si můžete škrtnout. Byť samozřejmě jistější by bylo zkontrolovat všechny URL adresy. Pokud ale spadnete na tu zmíněnou chybu 404, tak to ten váš webař neudělal a je potřeba to ještě dořešit. Kontakty. Také zkontrolujte, že vám fungují všechny odkazy, tedy když vyplníte formulář, takže vám přijde. A to zkuste i v rámci různých prohlížečů, že to půjde třeba v Chromu, neznamená, že to půjde i třeba v Edge a nebo tabletu či telefon. Naštěstí dneska už nemusíme řešit Internet Explorer, který zobrazování a chápání webu obecně bral tak trošku po svým. No a pak taky, že máte správně nastavené odkazy e-mailu a telefonu. Opět zjistíte to tak, že na adresu e-mailu kliknete a měl by vám vyskočit váš defaultní e-mailový klient, třeba Outlook, pokud jste na počítači. To stejné telefon, když si na mobilu zobrazíte svoji kontaktní stránku, na které kliknete na číslo, měl by to správně začít vytáčet, respektive to číslo. A já vím, že tohle jsou triviální věci, ale bohužel fakt se to děje a často se na ně rádo zapomíná. Každopádně těch věcí je celá řada, takže pro nějaké další nasměřování na další témata třeba zmíním, jestli máte publikovanou mapu stránek, jestli jsou optimalizované obrázky, tedy že se vám web rychle načítá a nejsou tam nahrané obrázky třeba přímo ze zrcadlovky, které mají několik megabajtů. Což je mimochodem další věc, častá věc, na kterou po webařích narážím. Nikdo nechce stahovat tak velké obrázky, ať už na desktopu a už vůbec ne na mobilním telefonu, kde můžete být třeba na datech. Další věcí je třeba, jestli máte SSL certifikát, což je takový ten zámeček u adresy webů v prohlížeči a tak dále a tak dále. Pokud budete mít zájem, napište mi do komentáře nebo dejte like a já o tom natočím detailnější video se všemi konkrétními body. Když máte web zkontrolovaný, jsou tři nástroje, které vždy doporučuji nasadit u nového webu. Je to Google Analytics, Hotjar a nebo jemu podobný nástroj a Google Search Console. Když to vezmu po pořadě, Google Analytics je naprosto základní nástroj a základní myslím v tom slova smyslu, že vždycky nasadit, ne že by měl základní funkce. Google Analytics vám totiž řekne, jakou máte návštěvnost webu, obecně pohyby uživatelů ve smyslu posouvání stránku po stránce, což se může hodit třeba pokud máte konverzní trichtýře, speciálně třeba u e-shopu, ale samozřejmě nejenom. Je to i samozřejmě důležitý nástroj ve spojení s PPC kampaněmi od Google. Každopádně pokud chcete vědět, jak se tam přesně uživatelé pohybují ve smyslu, jak pohybují myši, nad čím krouží a tak podobně, od toho je druhý zmíněný nástroj Hotjar.
Je to totiž skvělý nástroj, protože díky němu dokážete lépe odhadnout chování vašich uživatelů a zlepšit tak konverzní poměr. Můžete i přijít na chyby na webu, třeba že nefunguje ten zmíněný formulář, ale tohle je samozřejmě lepší odhalit v tom předchozím kroku, protože tady už je to ztráta poptávky, protože tomu člověku se to nepodaří odeslat. Čili já vždycky doporučuji alespoň první měsíce, co se web spustí, tak Hotjar analyzovat a dohlížet na něj. Mimochodem Hotjar je i skvělý nástroj na CROčko, tedy zlepšování konverzního poměru. A posledním nástrojem je Google Search Console, což je zase naprostý standard ve spojitosti třeba se SEO, Google vyhledávačem a tak dále. Mimo jiné se tam i vyčtete, pokud nemáte udělané zmíněné redirecty, ale i na jaké výrazy se v Google váš web zobrazuje a tak podobně. Bohužel ve chvíli, kdy tyhle nástroje na svůj web nasadíte, tak musíte řešit trošku byrokracie. To znamená, podle legislativy tam musíte dát i cookie listu a s ní další věci spojené, takže stránku, kde definujete, jak nakládáte s osobními údaji, co měříte a tak dále. Zase pokud budete chtít, můžu o tom natočit další video, protože mi přijde, že v tomhle spoustu provozovatelů webů celkem tápe. Pokud jste si jistý, že vám všechno funguje, a to primárně znova opakuj ty odkazy, formuláře anebo i objednávky, pokud máte e-shop. Už jsem totiž mimochodem viděl, jak celkem drá agentura spustila někomu e-shop a i přes PPC nechodily objednávky a pak zjistili, že nefunguje nějaký krok v košíku. Dobrá práce. Proto to tak pořád omílám, protože se to může zdát jako blbost, ale opravdu není. No a zároveň pokud máte nastavené analytické nástroje, tak teprve potom doporučuji spustit PPC kampaně. A je to zároveň bod číslo 3, protože to, že vám začnou chodit lidé z organického vyhledávání na Google anebo na Seznamu, k tomu bude potřeba nějaká další práce a hlavně to není ze dne na den, může to být i na několik měsíců, než ucítíte efekt a začnete se rozumně ve vyhledavačích zobrazovat. Mluvím samozřejmě o novém webu. Na nové doméně, pokud redesignujete ten současný web, umístění ve vyhledavačích už máte, jen budete řešit podle toho, jak byl ten přechod dobře udělaný, jak moc se pozice dočasně ve vyhledavačích sníží. Respektive, pokud je to dobře udělaný, tak se sníží jenom dočasně. No a zpátky k PPC, protože jak jsem říkal, dobrý umístění ve vyhledavačích je na dlouhou dobu, proto se nejčastěji používají PPC kampaně, což jsou textové reklamy na prvních místech ve vyhledávání, kde neplatíte cenu za zobrazení, ale za proklik. A ta cena může být v celkem širokém spektru od korun po minimálně desítky korun. Je to podle toho, jaká je tam konkurence. Respektive, pokud jste freelancer a děláte weby, bude tam konkurence celkem velká a tím pádem i cena. Je to ale efektivní způsob, jak svůj web nebo e-shop dostat relativně jednoduše mezi lidi a začít prodávat to, co nabízíte. Teď hned. Je to jedna z často podstatných a základních částí mixu internetového marketingu. O tom celkovým internetovém marketingu si můžeme říct někdy trošku víc. A na závěr zmíním ještě jednu věc, a to je bezpečnost. Určitě nechcete, aby vám nový nablízkaný web hned někdo položil. Protože speciálně pokud máte web na WordPressu nebo na nějakém jiném open source systému, tak pokud nechcete, aby byl web napaden hackery a zároveň byl dlouhodobě udržitelný, je jednak nutné ho zabezpečit, nastavit zálohování a pravidelně se o něj starat. Typicky vám to bude spravovat váš autor webu, protože třeba pokud máte několik let starý web na WordPressu, tak jednak budete mít kliku, že ještě nebyl napadený. A to poznáte jednoduše, místo webu budete mít reklamu třeba na kasino, a to v lepším případě. Ale druhá věc je zmíněná udržitelnost, protože pokud u takového webu bude čekat desítky aktualizací, jak WordPressu samotného, tak modulu, tak pokud budete potřebovat takový web na něm něco upravit nebo dál rozvíjet, tak tohle to může být problém. Protože budete potřebovat něco zaktualizovat a při té spoustě aktualizací to zřejmě může web sesypat. A tím vás samozřejmě nechci od WordPressu odradit, na určitý typ projektu ho sám pořád doporučuji a vytvářím na něm projekty, ale tohle neignorujte ani nepodceňujte. A přestože jsem viděl WordPress weby šlapat i léta bez napadení, ty další odrazující případy mě přivádí k tomu, že rozhodně doporučuji se o open source systémy zkrátka starat. Naopak, pokud máte web třeba na Webflow nebo na Framer, což jsou moji oblíbenci, jak z mého kanálu asi tušíte, předchozí část úplně ignorujte, bezpečnost řešit nemusíte, zálohy se dělají automaticky a pravidelně, takže nemusíte, kromě dalšího rozvoje webu samotného, vůbec nic řešit.
Co budu ale rád, pokud uděláte, tak pokud vás tyhle ty témata zajímají, dejte odběr a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Já jsem Pavel Švejda, digitální tvůrce. Díky za sledování a prozatím mějte se.